Jindřich Trpišovský, Michal Bílek a Pavel Vrba, to jsou tři trenérské osobnosti, které se utkají v přímé konfrontaci v boji o mistrovský titul. My se na ně podíváme trošku jinýma očima, pohledem Bernarda Ličky, prezidenta Unie českých fotbalových trenérů. Pan Ličko, dobrý den. Dobrý den. Jak je to u těch tří, to znamená u Jindřicha Trpišovského, Pavla Vrby, Michala Bílka? Oni jsou v různých pozicích tabulce, u různých týmů samozřejmě, ale lze třeba vypíchnout, co vás bude nejvíc zajímat u každého jednoho z nich? Tak já vím, co od nich můžu čekat a myslím si, že budou pokračovat v té své práci, protože jejich úspěch je na stabilizaci a systematické práci. Protože pokud jsou dneska v těch pozicích a úspěšnými trenéry, tak to je tím, že vlastně vydrží tak dlouho. Takže jako vím, do čeho jdu a třeba se těším zase, jak se popasuje třeba s případnými problémy Jindra Trpišovský, který třeba, když už teda mám říct nějaký příklad, tak je pro mě právě tu konzistenci strašně zajímavý tím, jak je v souladu s tím, co myslí, říká, dělá. Jo? Že přijde do klubu, obrovského klubu, jako je Slávie, plné očekávání, dá tomu jasnou myšlenku a prostě ty myšlenky se jenom propracovává a rozvíjí dál, ale má ty názory, pohled, jak to chce dělat stejný, nevím, v březnu 2018 stejně jako dneska. My začneme Pavlem Vrbou, který mimochodem vyhrál i anketu o trenéra desetiletí, kterou vyhlašovala vaše unie. Mimochodem, panečko, to pořadí, to znamená první Pavel Vrba, druhý Jindřich Trpišovský, odpovídalo vašemu hlasu? Já jsem to teda nehlasoval, ale já jsem to čekal, tam jenom byl myslím, ty pořadí na třetí, čtvrtém, pátém místě, kde byl opravdu těsný boj mezi Jardou Šilavý, Vítěm Lavičkou a Michalem Bílkem. Nicméně teda odpovídalo by to vašemu pohledu v té dlouhodobější perspektivě na roli a pozici těch trenérů? Takhle, ty ankety jsou nutné, já je mám rád, protože je to společenská záležitost, slouží to k PR-u, rozvoji fotbalu. Je to nějaká odměna těm klubům, jako těm trenérům za to, co v té době udělali. A pak to není za rok, ale v nějakém dlouhém období, jako je dekáda. No a když si vezmu a když budu poctivě se dívat, sám jsem si to vypisoval, jo, kde kdo byl úspěšný, no tak si myslím, že to, jenom jsem třeba přemýšlel, jak lidi budou reagovat na ty poslední úspěchy, ty poslední vzpomínky jsou vždycky nejsilnější a tam pochopitelně Jindra v těch posledních 3-4 letech si získal respekt asi v české fotbale u všech a málo která osoba je, tak by řekl, tak přijata pozitivně, jednotně jako on. A zase u toho Pavla, když člověk vezme opravdu tu dekádu, ten jeho vliv na rozvoj českého fotbalu, jeho vliv na úspěch Michala Bílka na mistrovství Evropy jako v Polsku a na Ukrajině, jo? A říkám ještě právě s klubem, s týmem, s městem, jako je Plzeň, že vlastně válcoval Spartu Slávy, tak to je samozřejmě obrovský úspěch. Mm-hmm. To, co se mi líbí, je, že Jindřich Trpišovský sám několikrát zmínil, že Pavel Vrba ho inspiroval tím způsobem hry, který, řekněme, v vozovkách zavedl v českém fotbale. Byl to, pane Ličko, opravdu u Pavla Vrby v Plzni takový milník, řekněme, na cestě k modernímu projevu, na cestě k jinému ofenzivnímu fotbalu, než nějaký jsme byli zvyklí? Jeden z přelomů? Z důvodu, že jsme spolu 5 roků pracovali a máme velice dobré vztahy a často jsme v kontaktu. A když něco potřebuje jako Unie někde přijít nebo nějakou pomoc, tak vždycky přijde. A on to sám vždycky říká, že jemu nejvíce dalo období v Baníku Ostrava, kdy v podstatě prošel jak kdyby vysokou školu a v tom jednotném systému výchovy mládeže mužstva a být každodenním kontaktu s Bobem Páníkem, s Michalíkem, s Vojáčkem, se mnou a spol. Tak vlastně s Vrbou, pochopit je Vrba jako s Vrbou, protože vlastně já samozřejmě to Pavla znám v tom období, to vlastně bylo 96, když jsme začínali, tak trénoval 11 a 13 Baník Ostrava, jo, takže znám celý ten jeho jako vývoj a myslím si, že to vždycky jsou nějaké etapy. On šel potom jako nucený odchod z Baníku na to Slovensko, do Puchova, tam jsem dokonce jenom za ním byl, ve skromných podmínkách, zase si uměl poradit, že už to jsou první příznaky, že to není jenom, že dostane musto, že dostane super klub, peníze jako možnosti a bude dobře pracovat. A na základě toho byl další úspěch v Žilině a tenkrát jsem byl v roli sportovního manažera Baníku Ostrava, jsem měl o něho zájem, ale náš post byl obsazený, no tak jako to bylo jako tabu. Ale Pavel Vrba na cestě do Plzně autem,
tak mi řekl: Wernere, děkuju za důvěru a to, a možná se někdo uvidíme, ale já jedu do Plzně podepsat smlouvu. Jo. A tam si myslím, že on zúročil to dlouhé období, a to si myslím, že je jeho velký atut, že prošel celým tím fotbalem, amatérský fotbal až po profi fotbal, od mládežnictví na od těch žáčků až po jako Ačko. A myslím, že, že to využívá ještě dneska. Mm-hmm. My o tom přitom hodně diskutujeme, při tom jeho spartanské angažmá, nakolik třeba má dávat nebo dává šanci, řekněme, talentovaným hráčům. Samozřejmě je i pod tlakem výsledků. Na druhou stranu třeba David Limberský vzpomínal, že v Plzni poznali na trénu Vrbovi, že tím, že působil u mládeže, že on dokáže i lidově řečeno polopatě naprosto přesně vysvětlit, co po těch hráčích chce. Opravdu to tak může fungovat, že to působení té mládeže může pomoci přenést ty myšlenky sleno začíná hráči, že vědí, co mají hrát? Já vám řeknu jednu historku, která to potvrzuje. Měli jsme seminář Unie, kde jsem mu poprosil, aby vystoupil. Někdo od nároďáku mu připravil 7-minutové video a já v první řadě jsem si ho natáčel, že to dám na stránky Unie, že to první sestřihám, zpracuju. Já to pustil, on domluvil a já jsem to tak dal přímo na ten web. Jsem tam nemusel nic vystřihávat, nic, prostě to on se cítí dobře, on to má jako, a má právě tu jednoduchost, srozumitelnost, jako mluví, že když s váma mluví a chce vám něco sdělit, tak vám to řekne jasné, nepoužívá žádné fráze, nějaké rozběhy na náběhy, nebo že by první pěkně, potom špatně, takže si myslím, že to je velká, velká jeho výhoda. A zase, jestli zvládnete všechny ty věkové skupiny, možná, že vyjít a umět komunikovat v podstatě s kýmkoliv, tak myslím si, že zase to je asi u toho trenéra vlastně by řekl atut číslo jedna. Ale to je vůbec, než jsem tady k vám šel, tak jsem přemýšlel, co mají společného. Jo? A oni všichni ti kluci ještě budou mít dál, jako Jarda Šilavý, Vítě Lavička, nevím, Svědík a až dolů. Všichni jsou vynikající charakteři, přísní, ale férovi spravedliví. A všichni jsou u svých hráčů oblíbeni. Ne ve smyslu, že, no, že je fajn, ale tyjo, to je bourák. Plničko, v čem trenér Pavel Vrba změnil český fotbal? Nějaká organizace hry není, ani systém hry. A v podstatě je nepodstatná, to se týká úspěchu. Důležitá věc je situace organizace hry a typologie hráčů. Jo? A v čem on vlastně změnil český fotbal, který byl takový kostnatělý, jo? Že prostě šestku záněl, nějakého toho stopera 195, osobní souboje a přijde, neopouští prostor, tak on to prostě škrtnul, protože nikdo nesplňoval jeho představy a dal tam Horváta. Jo? Teď to řeknu blbě a oni mi to odpustí. Rajtorál a Limberský byli možná dobří ofenzivní halfy, ale ty data nebyly dobrá, jo? Takže bych řekl, z průměrných ofenzivních halfů udělal špičkové beky. No, takže a k tomu ještě přidal, že aby ti špičkoví beci uměli využívat vlastně tu hru dopředu, jako své myšlení ofenzivní, tak vlastně ti hráči z křidel mu jim vlastně uvolňovali prostor do toho středu. Takže vlastně, když to tak potom spojil, tak hrál úplně odlišně než ostatní mužstva, daleko více variabilně byly tam ty prvky současného fotbalu, i ten rychlý přechod do útoku, tempování hry, kdy je potřeba sklidnit, kdy je potřeba zrychlit. A myslím si, že ještě dneska mu asi děkuji Míša Bílek, protože to období, když už tomu národní už tam se začalo trošku jako rozpadávat, jo, ty hvězdy končily, tak vlastně on to Míša uměl spojit, že už tam byl Baroš, byl tam Plašil, ale vzal tam tu vlnu těch kluků jako z Plzně a ti bych řekl potom přinesli právě takovou tu svěžest, nějakou změnu a myslím, jako, že ten úspěch 2012 byl, bych řekl, v záležitosti, neříkám těch dvou lidí, ale bych řekl Plzeň jako do tom smyslu, že vlastně no, tam jako dodala ten duch, to přesvědčení, no, že jsme schopni vyhrávat. Když vlastně jste úspěšní jako v Champions League a jste schopni hrát s AC Milan, s Chelsea, s Barcelonou, tak to automaticky přinášíte do toho národního mužstva a Míša Bílek to jako myslím cítil, viděl, vnímal a využil to pro potřeby národního týmu. V tom, že Pavel Vrba má velké zkušenosti s mládeží, s mladými hráči, jste si jistý, že on přesně ví, co dělá i nyní ve Spartě, kdy to prostředí je samozřejmě úplně jiné? Chová se podle toho prostředí a
Vím, kam asi míříte. Když on samozřejmě trénoval v Baníku Ostrava, tak to bylo zakodované v tom klubu, vlastně odchovanci, kde v kádru bylo dokonce, když byli mistři 2-4, tak tam snad bylo 20 kluků z Baníku Ostrava, že nějak prošli nebo byli vychováni. Takže pro nás to bylo jako normálně, že se dostaneš do toho Ačka. Myslím si, že stejný případ byl vlastně v Žilině, protože majitel chtěl, dokonce nebo má pořád jako výbornou akademii, perfektně jako zázemí, jako teď přijde do Sparty. A Sparta doteďka řekněme 2-3 roky zpátky, tak by řekl, vůbec netoužil, toužila po úspěších, ale nešla vůbec, šla cestou jako výchovy, ale samostatně odděleně, aby ti hráči pak hráli někde jinde, ale s tím, že by ty hráče okamžitě zakomponovávali do amužstva, o to jim nešlo. No a teď vlastně se doba mění a vlastně by řekl, že už i ta politika jiná, těch hráčů ze zahraničí je daleko méně přicházející, než to třeba před těmi 4-5 lety. A hlavně, že vyrůstají v Spartě opravdu výrazné osobnosti typu Hloška a spol. Takže vlastně se do tomu se dostávají, ale dostávají se i tam, bych řekl, zaslouženě takovou přirozenou cestou výkonnosti. Jo? Takže samozřejmě, že Sparta je vlastně cílem číslo jedna, je Terč. Tak když Sparta vyhraje, no tak jako se o tom nepíše, když jako nevyhraje, proč nehraje ten mladý anebo onen, jo. Takže si myslím, že Pavel Broba na to, jak to bylo kdysi ve Spartě a teď tak pořád, mi by řekl, že je průkopnický, jak si to můžu nazvat, protože jsou zápasy, kdy tam má třeba jako v tom kádru 4-5-6 vlastně odchovanců a myslím, že dostávají jako velký prostor. Karabec je specifický případ, máte tam Dočkala, teď vlastně musíte mít výsledky, musíte vyhrát pohár a tak dále, takže potom je to na zvážení. A pak hlavně nám se to hezky říká, protože nemáme odpovědnost, ale v jakém stavu je to mužstvo a jak to mužstvo postavit na konkrétní zápas, že on vlastně mužstvo připravuje, aby vyhrávalo. Takže připravuje tak mužstvo, aby to tak bylo. Čili obecně řečeno, protíná se vám ta strategie klubu, kterou hodně dává na veřejnost Tomáš Rosický, co by sportovní ředitel, a ty trenéra, který nyní ve Spartě, mělo by se to za ideálních okolností vlastně protnout v tomhle případě? Tak ta otázka patří přímo jako na Spartu. Jako ano, ta si vybrala. Protože byl tam nějaký cíl, který nebyl, nebo záměr, řekněme, který dopadl špatně, takže teď těžko, jako no to není v tom fotbale, že vlastně takto přes noc chcete změnit, ono to vždycky trvá hodně dlouho, protože máte i závazky, jako závazky finanční a tak dále. Takže si myslím, že teď Sparta rozhodně za ten rok ušla kousek cesty, a určitě v tom směru, v jakém chce jako jít. Takovým motem Pavla Vrby, které mimochodem zopakoval i v rozhovoru pro Rodní sport před startem jarní části ligy, je, že raději vyhraje po divoké přestřelce 4-3 než 1-0. Samozřejmě každý trenér musí v určité fázi dbát na tu defenzivu. Nicméně on je zafixován jako vyloženě ofenzivní trenér. Platí to stále a není v tom nějaké třeba riziko potom na té evropské scéně? Jak vy to vnímáte? Já si myslím, že právě hodně se hovoří, ty vám nevím, že vyhýbavě, ale trošku jako z jiné strany. O Pavlovi se říká, že má problém s komunikací, jako vůbec médií a tak dále. Já si dokonce myslím, že on je má velmi dobré, protože on, když to řeknu blbě, že on si s váma někdy hraje. Jo? Jak kdyby to mužstvo jako schovával a veškerou tu, jako ten tlak, vítr, jako všechno jako na sebe. A prostě to, že třeba má svůj způsob jako vyjadřování, jo, nebo využívání i někdy podle nálady, no tak vlastně je to tím, že je silná osobnost. Jo. A já si myslím, že co je u něho právě to pozitivní, že on je takový, jak je, a nemění se. Myslím si, že to je jeho vlastně, jako bych řekl, a to číslo jedna. Mm-hmm. Otázku, jestli to vlastně vůbec jde po těch všech letech ve fotbale a když je člověk v určité fázi své kariéry, jestli se vůbec může změnit. Není on typický příklad, že to takhle půjde dál? Takhle, kdyby se neměnil, nerozvíjel ve smyslu rozvíjení se, no tak by tak úspěšný nebyl. Tam je samozřejmě správné, že to se týká člověka jako takového, tak se nemění,
Protože když jsem s tím seděl, nevím, někde v hospodě před 30 lety, anebo třeba včera, tak mám pořád stejný pocit, jenom se posunul čas. Jo? Ale jak jsem vám říkal, že to je i takový ten jeden z těch silných bodů těch úspěšných lidí vůbec všeobecně, ale jako vkopané, že myslím si, že Pavel nezmění jako nikdo. I kdyby se třeba měl skončit s fotbalem, tak se ho vždycky bude dělat podle svého a dělat to, co je přesvědčený. Jako ne, že by dělal na to ne, nebo že by chtěl podle někoho. Právě proto. On si myslí, že to tak je, takže je to složité. Sparta, protože Sparta se cítí hodně vysoko, má velké sebevědomí, je to želená Sparta, jo, bych řekl, je tam takový ten pocit, že jsme něco více jako ostatní. A teď přijde být úspěšný trenér jako z Ostravy. Jo, znamená, že pro tu Spartu zase to úplně není jako lehké. Jo, protože... Ale s plzeňskou mezietapou, on spíš byl vnímaný už jako plzeňský trenér, byť ty kořeny jsou jasné. Jasně, ale pořád pro tu Prahu, pro tu Spartu, jako je to prostě Plzeň, Ostrava jako jinde, jo? Jako, že my jsme Sparta, no to je pochopitelně jejich rys. A jako není to nějak ve špatném, ale prostě Sparta si věří seběměrová, sebevědomá, takže vlastně ty výsledky musí jako být a Pavel, teď čekají, jestli to Pavel zvládne, anebo ne, jo. Ale si myslím, že vidíte, v těch posledních letech bylo tam hodně osobností a velkých a silných, jako trenerských, a neuspěli. Jo. Takže vlastně jako není to jednoduché, protože ten úspěch záleží jako víc než na jedné osobě, na klubu, na týmu a tak dále. Vy jste hovořil o tom, jak na sebe dokáže vlastně strhnout tu pozornost nebo ten tlak, aby možná i uchránil tedy mužstvo. Vy ho dobře znáte, on to v sobě dokáže vyřešit, že třeba ta jeho pověst navenek bude třeba jiná, než on, jaký je ve skutečnosti, že mu to přinese spíš jako negativní ohlas. Nevadí mu to? Ne, jako teď právě asi taková zkušenost. Minulý rok, nebudu říkat jméno, ale jsem požádal o jednu laskavost a že by měl na chvilku spolupracovat s jednou osobou. A ta osoba mě přímo řekla, Wernere, musím ti něco říct. My jsme si před časem s Pavlem Vrbou nesedli a my jsme se pohádali nebo něco takového. Tak já mu to říkám, poslouchej, s tím se sejdeš, jo? Jako vadí ti to? A říkal, a proč by mi to mělo vadit? My jsme měli nějaký problém, on to neví. Znamená, že on opravdu on to, tom okamžiku tak reaguje, tak to myslím, že to je. Ale že mi se mstil, nebo že by to v sobě dusil potom dál, tak určitě ne. A myslím si, že ta akce jako dopadla super a bylo všechno v pořádku. Takže jako zás třeba pro mě, to bych řekl, že já se třeba některé věci od něj učím, protože mám někdy problém kontrolovat své emoce. A on si tě zdá, že nekontroluje, ale kontroluje. On tak prostě vystřelí, ale během 15 minut jako je v pohodě a si s váma plácne, dá ruku a jede dál. Nevím tedy, jestli u novinářů nemá tu paměť trošku delší a nepamatuje si víc než u kolegů, řekněme. Ale když... To se ho musíme zeptat potom jednou. Přesně. Ale když se vrátím k tomu jeho trenérskému stylu, tak velmi, velmi zjednodušeně řečeno, a vy to možná nebudete mít rád, ho všichni máme zafixovaného opravdu jako vyloženě ofenzivního trenéra. A vím, že jsou třeba i pochybnosti u některých jeho kolegů, jestli on dokáže tomu mužstvu opravdu vštípit i tu odpovědnou obranu. Jsou zase trenéři, kteří říkají, že od ní všechno vlastně začíná, od ní se staví. Jak to vidíte v jeho případě? A u jeho týmu. Tak zaprvé v té zkušenosti jako z Ostravy, tak ten pocit, že by zanedbával defenzivu, tak by náš cíl bylo pořád, aby tam byla rovnová, super má balon, tak musíme bránit. Věnovali jsme tomu spoustu času, pak hlavně tomu, když ten my získáme, jak ho získáme, no, tak s tím budem se snažit něco udělat. Pokud si vzpomínám v Plzni, tak ty góly nedostával, jo. Vůbec jste jako vůbec té první éře jako opravdu jako výjimečně. Bylo to extrémní. Extrémní. Je pravda, že teď zatím ve Spartě tam těch gólů je hodně. Jo. Oproti třeba Plzni a Slávii, tak Sparta mi si dokonce dala nejvíce gólů, nebo dává hodně gólů, myslím 51, že? Ale na to, že to je Sparta, tak dostává hodně gólů. Teď je otázka, jestli to je tady tím, že možná tím, že potřebují vyhrávat, no, tak se zaměřuje víc jako na to, že ty soupeře přestřílí. A hlavně si myslím, že tam je problém v tom, že časté absence a míchání se stavuje vzadu, protože jestliže třeba ta útočná fáze je dobrý, takový ten pozitivní chaos, jo, tak
obraná fáze, součinnost, řád, případně jako té obrany je, bych řekl, zásadní a stojí na automatismech, a pokud se bude pořád jako měnit, takže... A kdybychom spočítali za ten rok, kolik se vyslo hráčů na jednom místě, jo, tak tady je to opravdu hodně. Mm. Je pravda, že Sparta má druhý nejlepší útok za Slavii, ale vlastně méně branek inkasovala i Plzeň, čili Slavia a Plzeň jsou přední. Panečko, vyvíjí se nějak přesto ten trenérský styl Pavla Vrby? Vidíte tam nějaký posun, nejen od toho, co znáte třeba v Ostravě, ale sledovat z toho určitě i dál. A třeba když se zastavíme u Plzně, protože je i názor třeba, že možná trenérsky je příliš konzervativní, že možná i stagnuje, což je krajní samozřejmě náhled. Tak ono se to všechno bude pohlížet na to, jak uspěje s tou Spartou. Že? Takže tam samozřejmě vychází taky na typologie hráčů. Přišel, tak měl nějaký kádr, nějaké typy hráčů. Pak bylo jedno přestupní období, no teď je další. Takže se dá říct, že během toho roku už bude mít kádr podle svých představ. A ten svůj styl, rukopis tam má a vždycky bude mít, ale samozřejmě pravdu má ten, kdo jako vyhrává. A v případě Sparty to je, buď bude mistrem a neudělal studu v evropských pohárech, a proto je styl Pavla potom bude výborný a bude výborný trenér, a jenom potvrdit, co si o něm myslíme a proč byl trenérem desetiletí jako vyhlášen, a nebo ne, protože on říká sám, to buď ano, a nebo ne, mráže den a nebo noc. Mm-hmm. Tam pak o to, jestli bude i trenérem dalšího desetiletí. No, tam to bude možná asi složitější, protože jako to se týká Slávy Jindry, tak ten to má opravdu nastartováno jako skvěle. Ale si myslím, že to není podstatné. Vidím, jako spíš to je taková ta PR-ová záležitost, protože kdo je lepší trenér nebo nejlepší trenér, tak se určitě jako nedá určit. A jenom víc takových trenérských osobností jako člověk potřebuje v našem fotbale, protože potom na tom řešit, to je o nich, že jo. Mnáže, jak tomu se postaví, takové bude. Mm-hmm. Trenér, jak jste řekli, je samozřejmě posuzován podle výsledků, ta úspěšnost těch jeho metod nebo práce, ale přesto vidíte nějaké niance v tom, jak buď to vede svůj tým, jaký mu štěpuje herní styl nebo v nějaký jiný aspekt? Jsou tam, bych řekl, podobné body, což je normálně. Myslím si, že by někdo úplně změnil svoji identitu, tak nevím, jestli to vůbec je možné, anebo že ten trenér by to chtěl. To by muselo být hodně neúspěšné, jestli říct, jo, v té období už to tak, jak jsem to dělal, jako nejde. Mm-hmm. Je pravda, že on je tu v tom, možná takhle, jestli třeba v tom, že je stabilizovaný, konzistentní, tak jestli se to třeba tom okolí nezdá, že je jako už takový zkostnatělý, no to může taky být, ale Pavel má rád 4-2-3-1. Mm-hmm. Takový ten výchozí organizace hry, a pak to jako vychází a tam má, v jakých prostorech by měli třeba hrát 6-8, jo, jako 10 a tak dále. Ale zase z druhé strany jim dává třeba hodně volnosti. To vlastně už bylo v Plzni, co se týká té desítky, anebo teď třeba, jako když tam je dočkal, případně i někdo jiný, tak má velký prostor, jo, že teď od otázka těch beků, jak vyjíždějí. A vždycky měl rád a má takové ty ostré, rychlé křídla, což vlastně má i jako teď, tak určitě ty společné znaky, no, tam jsou a vychází ze svých pevných jako zásad, jak on to vidí. Patří mezi ně i to, že má rád určitou třeba 13, takový užší kádr 13 hráčů, na které sází, možná podobně jako Karel Brückner. Myslím si, že zase to, když si podíváte zpátky do historie československého fotbalu, když se podíváte do světového fotbalu, tak je to takový, bych řekl, znak všech těch úspěšných trenérů. Samozřejmě, že v případě už takových, které mají třeba těch 70 zápasů v roce, třeba jak teď třeba Manchester City, no tak na těch pozicích mají třeba 6-7 útočníků, no tak no, tam dochází k určitým, ale souhlasím s tím, že vlastně těch 13-15 základních má jako asi no každý, a když se podíváte vůbec na tu obranu a hlavně jako tu osu hřiště, golmana, stopery, jo, tady ty střední alfy, tak ti trenéři to střídají strašně neradí. Mm-hmm. Čili myslíte, že to není úplně osobitý rys, ale v podstatě je to obecné nebo společné, jo, těmto trenérským osobnostem?
říkám zase, jako jisté, co jsem poznal pana Ježka, jo, poznal jsem Dušana Urina, pana Bricknera, spoustu jiných, tak myslím si, že to je jejich znak. Jestli mi v něčem Pavel Vrba opravdu připomíná takový bricknerovský typ, tak mám pocit, že on chce hodně věcí dělat sám, že on i zastínuje vlastně ten svůj realizační tým, že to působí opravdu, že všechny jakoby činnosti do nich má chuť a chce je ovlivňovat. Jak to působí na vás? Tak je pravda, že v tom on není takový pokrokový, jo, že by potřeboval kolem sebe 30 lidí a teď vy pracujte, dejte mi výsledky, já si to analyzuju a potom uvidíme. Že? A teď, jak jsme byli na té jedné akci Unie spolu, tak říkal, já vím, já vás respektuju tady to, ale já stejně ten zápas si vezmu sám, já u toho nikoho nechci. Jdu domů a tam si to v klidu, dokonce musím být úplně sám, třeba večer nebo v noci, nebo prostě někdy, jako se na to dívám. A vlastně podle toho si udělám jako by řekl, nějaký závěr k tomu. A pak poslouchám teprve ty ostatní, co oni mi k tomu řeknou. A základem je, že se na to musím podívat sám a musím si udělat sám vlastně obrázek. A v tom si myslím, že takový vždycky byl a myslím si, že mu to už zůstane. Asi navždy. Mm-hmm. Nemůže to být ale postupem času třeba jeho slabina tím, jak ty prostředky, jak vstupovat do hry, ovlivňovat celý ten tréninkový proces a tak dále, se rozšiřuje na to pořád opravdu čím dál víc specialistů. Tak utáhne to, když to řeknu velmi zjednodušeně, tou svojí osobností. Já si myslím, jako, pozor, Mráže, jako tím nesmíme říct, že to ve Spartě jako není. Jo? Mráže, vidíte třeba i na té lavičce počet lidí, každý má úkoly, už je tam tablet, už dostávají čísla. Takže vlastně on potřebuje jenom jejich info ve vhodný okamžik. Jo? Tak asi nebude dobré, když bude koučovat. A nebo trenére, no, on už ztratil 3x míč, jako, no, tak to, a to asi ne. Ale to si myslím, že on jako akceptuje, respektuje, potřebuje. Ale není to, že bere informace a pak si z toho udělá nějaký koktejl a z toho něco vytáhne. Opak, on si udělá svůj obrázek a pak to jsou takové doplňkové, bych řekl, faktory. Mm-hmm. Pavel Vrba dává najevo hodně emoce. Před zápasem, potom během zápasu, jak pozitivní, tak ale negativní. Vždycky na něm vidíme, jak je úplně skoro na infarkt po neproměněné šanci nebo po nějakém špatném obraném zákroku. Myslíte, že by to měl víc mít pod kontrolou nebo s tím třeba víc pracovat? Nebo že to neškodí vlastně, třeba že to nepřináší hráče? To je líder. To je vlastně líder, coach, jako Mará, že tomu musí cítit, jakože prostě žije s ním a jako jo, třeba si vzpomínám Del Bosque, jo, starší pán, ten během utkání se tak postavil a teď tam všichni ječeli dal gól a nebo něco vám podat stál, jo. Mará, že ten způsob je třeba jiný, ale tu v tom zase, jako naopak, to, co jsem říkal úplně na ten počátek, on splňuje tady to, že on není jenom jejich trenér, jejich jako vlastně vůdce, jo, ale on je zároveň jedním z nich. Mm-hmm. A oni to tak tedy berou? Myslím si, vidí tu autenticitu třeba toho chování, že si na nic nehraje? Že, jako, nebo myslím, vím, jsem přesvědčený, že čím možná i ten hráč jako na vyšší úrovni, na top jako úrovni. Já si vzpomínám, že já vím, že třeba Petr Uličitý říkal, jako hráč, to jsou profici, no to je jako, jinak je hrát, no to je šlechta. Byste se divil, když třeba jako byl v Mustu Nedvěd, Šmicer, Babel, Poborský a spol, kolik vyžadovali i informací a doslova někdy úplně nějaké otázky, co mám dělat, když ten míč půjde za to. Jo. Takže vlastně on čeká pořád, by řekl, že jsou zvyklí hlavně na této úrovni, že tu strategii to vojevůdce jako je coach. A myslím si, že s tím z těch hráčů nemají potíže vůbec. Naopak, jako, no, že si představuje, že to je jejich šéf. Mm-hmm. Pojďme k Jindřichu Trpišovskému. My už jsme to trošku narazili právě v souvislosti i s anketou, nebo možná s jím dalším ročníkem, no, desetiletím řekněme. Není už to tak, že Jindřich Trpišovský v podstatě předhonil, přeskočil svého nepsaného učitele? Dívejte se, to je stejné jako kdo je lepší kouč, nebo kdo byl. No, ono je to opravdu subjektivní a musí představit, že svoje, bych řekl, fanoušky má i jeden, i druhý, a i stejně jako odpůrce. Jestli dovolíte, panečko, když do toho vstoupím jenom, ale když to zúžím třeba na roli v českém fotbale, protože tam to vypadá, že tu iniciativu přebral. Jasně, ale akorát tam je teď otázka, no to by musel vysvětlit sám jako Jindra.
Jo, já to spíš cítím, že oslovil svou odvahou a jako myšlenky nové, protože pracoval jinak než 95% trenérů, možná ještě více. Jo, že vlastně ten styl v té době od toho Vrby byl naprosto osobitý a začalo to právě, toto otvrdil on sám, já jsem přesvědčený, právě v té Ostravě, jak jsme vlastně v Ostravě v roku 96-2000 měnili český fotbal. Jo, že vlastně byli hodně odpůrců i vlastně všude od Sparty ze Slávy, jako tomu, že co to tam vyvádíme, že hrajeme zónu a že děláme jednotný systém výchovy a nevím co všechno. A právě on to dotáhl až na tu nejvyšší úroveň. No, protože jednoduše měl možnost buď se dívat na ten český trh, nebo jak bych to nazval, ano, prostředí, anebo jako venku. Protože je ambiciózní a chorobně ambiciózní, chce mít úspěch. A jednou, jak máte úspěch, jednou, jak budete hrát čempionzi, tak chcete hrát pořád. Takže se na ty soupeře připravujete, víte, jak to jak hrajete. A fakt každý ten okamžik, to třeba máme my trenéři, anebo já třeba s nimi, jak s jedním, no, tak druhým třeba trávím, no, tak vás právě dostávají. Protože mají nějaký pohled na ten fotbal, mají nějakou vizi, jak ty utkání vyhrávat, no, kam jít. A jako to si myslím, že je jejich jako společná zbraň. A určitě Jindra nekopíruje nikoho, stejně jako Pavel. Jo, že budou říkat, no, že mají své učitele, anebo kdo je třeba inspiroval víc a nebo méně. Ale potom to jsou jenom takové ty vnější jako vlivy, nebo info, nebo jak bych to nazval. A pak si ten trenér to vlastně sám vyhodnotí k sobě a buď to využije, kde to využije a jak to využije. Mm-hmm. Mohl byste tedy říct si, pane Ličko, jak posunul tedy český fotbal svým vlastním vkladem Jindřich Trpišovský? První reagoval na změnu světového fotbalu, kde do té doby se hrál fotbal ve světě. Jsme pořád přemýšleli, jak eliminovat soupeře, jak vyhrát utkání eliminací soupeře. Pak nastala změna díky Španělům a já říkám, no, že nám to Pepe jako trošku všem jako pokazil. Tak najednou a ten cíl je, jak to soupeře přehrát. Což znamená, tenkrát bylo strašně hodně gólů z rychlých protiútoků, jo? Protože jsme couvali a ten soupeř to využíval. Tak najednou španělský fotbal začal zkracovat hřiště, začal vymýšlet mráže pořád v těžišti co nejvíce hráčů. U nás v Česku se volá couvej, roztání hřiště, pepek, já mu říkám pepek, vždycky říkal stáněte k sobě a zkraťte hřiště. Jo, takže jako si myslím, že to v českém fotbalu zachytil právě nejvíce v těch posledních letech Jindra a dokonce to řekl. Jo, on příchodem do Slávy řekl, jak chce hrát, popsal to a samozřejmě trvalo asi rok nebo jak dlouho, než si to jako sedlo. A tam je důležité, že ten trenér má jasnou vizi. Tak chci dělat fotbal, tak ho chci hrát a podle toho si vybírá hráče. Jo, znamená, že takové ty nářky některý trenér, no jo, jako jemu se dobře pracuje, protože Slávě mu koupí, koho chce. A já jim odpovídám, Holeše jste si mohli koupit i vy. Provora jste si mohli koupit vy, Kuchtu jste si mohli koupit vy a všechny jako jiné. Jo? Akorát, že on měl jasnou představu, koho kupuje dokonce, kde by ho možná viděl jako lépe. Jo? Že většinou tu hráči, tím jak rozvíjel jejich takovou multifunkčnost, tak vlastně zároveň se mu stali použitelní na více postech. A v podstatě třeba pro jeho vidění a potřeby fotbalu, on spíš na stoperu potřebuje konstruktivního záložníka. Tak se pak může stát, že vlastně i ten třeba Holeš, anebo někdo vlastně. A je třeba zajímavé, že ti hráči třeba tak výrazně v jiných klubech jako nebyli, nebo ještě nebyli. A že měli takovou tu spíše specifickou úlohu. Ty seš šestka, nikam se nehybej, ty hrej stopera, ty hrej toho právě. A třeba opravdu, jako jak změnil spoustu hráčů, třeba i Coufala, který do 26 roku, údajně, protože pak se můžu jako nevidět, ale jako byl neútočný hráč, jako by řekl s tou finální fázi, byl na štíru a najednou je z něho se stal jako velice skoro křídlo,
velice inteligentní hráč, schopný řešit herní situace velice variabilně. Takže myslím, že to je právě, a to vychází z toho. On je přesvědčený, že v tom hráči to je a má prostředky, jak to z nich dostat. Milko, paničko, připomenete, když jsi říkal Pepek ve souvislosti se španělským fotbalem, koho máte na mysli, abychom to měli úplnosti? Pep Guardiola. Guardiola, ano, pro jistotu. To znělo velmi česky. Protože, jak říkám, myslím si, že to bylo jako období, kdy s námi trošku zatřepal se všemi Guardiola, protože najednou vlastně popřel jak kdyby náš fotbal. Má všude, takže a teď byla otázka, kdo se s tím, kdo to spíš jako přijme, kdo tomu bude více věřit a hlavně to bude umět dělat praxi. Mm-hmm. Vy jste mluvil o tom, že trenér Trpišovský dokáže najít i novou pozici pro hráče anebo rozvinout jejich schopnosti netušeným směrem. Je v tomhle unikátní nebo vám někoho připomíná? Jako on není unikátní, jako je odlišný svým, protože zase to třeba jakože dělá jinak, jo. Opravdu třeba jeho poslouchat na našem vzdělávání, jak třeba připravil utkání s Interem Milán a proč to tak dělal, tak jsou, protože hledá způsoby, jak vyhrávat. A co se týká toho dnešního fotbalu, tak on vlastně tady v tom posledním období, předtím to byl vlastně Pavel, jak jsem vysvětloval s těmi posty, tak v podstatě pochopil, že a hlavně v praxi, že výchozí organizace hry taková, jaká byla představována, nebo jak jsme ji chápali, tak je už historii a důležité je vlastně ta situace. Já tomu říkám, někdo tomu říká jinak, to mapa. Ale situace organizace hry, to znamená, že v těžišti hry musí být co nejvíce hráčů a zároveň tam musí být náběh za obranu. No a vlastně oni to vlastně plní a to je jeden z těch faktorů, proč jako válcují Českou ligu v těch posledních letech, protože co se týká té situační organizace hry, jednotného přepínání a součinnosti hry hráčů bez míče a výsledkem potom je třeba ty velké objemy nabijané v HIR, potom jako ve sprintech, ve všem, tak vlastně odpovídají a ty čísla jsou v naší lize jasně nejlepší jako ode všech. Když vy pozorujete celou jeho trenérskou kariéru od těch začátků také u mládeže, ať už na Xaverově nebo jinde, řekl byste, že je to takový skoro přírodní typ, v něčem možná malinko samouk a že i vás třeba zaujalo, jak se vypracoval? Tak já se přiznám, já jsem Jindru vůbec jako neznal a ani nevím, v kterých klubech, vím, že jsem slyšel, že jsem byl taky ve Viktorii Žižkov. Mládeže to byl třeba Kolín právě, Xaverov. Tam právě možná jako něco společného i s tím Pavlem, že on si to taky musel jakože projít. Znamená, že vlastně jako dlouhá cesta, myslím si, že už jako i, jak se opakuju, no, že věděl, jakou cestou se dát. A no, tam mají hodně společného. Je to taková ta přirozenost. Jako jsou, oni jsou oba dva strašně jako čitelní. Jako čitelní. Vás jako nepřekvapí, jo, že by třeba najednou, protože prohlí jeden zápas, no, tak se bude chovat úplně jinak, jo, nebo bude na sebe jo, jako cítit a dávat najevo tlak, tak to určitě ne. Takže právě jako, no, ten jejich úspěch vidím právě v té velice silné mentální odolnosti a vytrvalosti. Když jste říkal, že Jindřich Trpišovský měl třeba přednášku na vašich akcích, na vašich školeních, tak jak ho znám z tiskových konferencí, tak to bylo docela dlouho, nebylo? Ale všichni poslouchali do poslední chvíle, bych řekl. No, tak jako zase přednášky. To je právě tím, že čas. Abyste přesně tak. Já si vzpomínám jako dneska, že jsme si ho pozvali třeba například na profi UEFA. Tam byla ta celá ta jako skupina těch poslední kurz Horvada spol. Bylo to na zámečku Berchtold hotelu a tam jako vůbec to nebylo, že by měl přijít nějakou prezentaci a teď vlastně přesvědčovat, učit někoho. Ale prostě začala diskuze a on odpověděl na každou otázku, žádná otázka nebyla tabu, proč třeba dělá určité věci a co mu to přináší a tak dále. Takže bych řekl, pro ty kluky, To byl všechno jak velký zážitek a já nevím, jestli jsme tam byli možná tři hodiny, jo, to, takže prostě to plynulo a vím třeba, nebo jsme ho pozvali na online, a tam prostě vydržet dvě hodiny, trpělivě odpovídat,
jako na ty otázky a bude sedět u jednoho stolu s trenérem třeba z Háju nebo sám z Píště nebo od někoho z mládeže. Znamená, že to je opět další takový důkaz velké osobnosti. Prozradíte, jestli něco zajímalo vás speciálně? Co jste nevypozoroval zvenčí, když to řeknu takhle? Tak já o něm vím možná více, než on si myslí, protože já se fakt kochám tím, že se dívám na každé utkání Slávie. A některé i bych řekl, ty fáze se střihávám, jako dělám selekci a podle toho, na co to potřebuju. Tak teď právě to, co jsem říkal, tak pro váš sport, tak jsem zpracoval překonávání bloku soupeře ve středním pásmu. A jedna akce, ukázka právě Slavie, že v křilním prostoru je všech 10 hráčů Slavie. A přicházení z těch způsobů překonání toho bloku načasovaným míčem za obranu, kde pravý obránce Bach, tak vlastně jde do prostoru levého křídla. Tak kdybych jenom měl jenom pouštět dneska tuto akci, no tak tam je to, co jsem jako řekl o Slávi a o trenérovi, tak jako je tam. To je hezký příklad, musím říct. Přitry vypovídá jako za no, protože vlastně no, to, co říkám, jo, jako kde tam běháš, znamená, že se může stát, že střední záložník vám dá gól, že pravý obránce útočí po levém křídle, a nebo třeba se dá gól a právě že to má Slávě zpracováno. Ale musím zase říct třeba, že tomu je potřeba čas, že jo? Takže vlastně Indra u toho musel už je dlouho a je to zase obdivuhodné, že přes ty absence a těch měli jako na podzim strašně hodně, tak dokáže ty automatizmy, aby tam zůstaly přesto, že má spoustu absenci. Mm-hmm. A i obnovovat asi ten kádr, když odchází hráči, tak taky, jo, jako myslím si, že jim to vychází. Ta jejich strategie je zajímavá, že vlastně kupují, kdyby spíše dopředu s tím hráčem třeba netlačí, že musí okamžitě vrátit ty investice, očekávání a jak kdyby si ty hráče připravovali do budoucnosti, buď hodně blízké, anebo blízké budoucnosti. Případně, že třeba, že někoho teď zase sledují ty jejich pohyby, někoho dají na hostování, aby si ho potom zpátky vrátili a tak dále. Takže jako je to opravdu, jako bych řekl, práce cílevědomá a dlouhodobá. Mm-hmm. Už jste zmínil jména jako Tomáš Holeš nebo Vladimír Coufal ještě. Je tam přesto nějaký hráč, u kterého vás opravdu ještě zaujal ten jeho progres? 2,5 roku byl třeba Nikolaj Stanču ve Slavii a plnil vlastně jinou roli, musel se naučit jiné úlohy, než mu bylo vlastní. Byl třeba on hráčem, který vás zaujal tím, jak se měnil? To už mi řekl, spíš jako tam jde o tu jeho využitelnost, jo? Tak myslím si, že se dá souhlasit. Nemožná na 100% Jindrou, že řekl teď někde na stránkách sportu, že Stanču byl nejlepší hráč v lize, tak byl opravdu jeden z nejvýraznějších. A z druhé strany, když mu nedával tolik důvěry, by řekl v těch evropských pohárech, tak taky něco řekl. A nebo řekl toho hodně. Jo. Myslím si, že já bych spíš jako, se mířil na Provoda, na Holeše, na Masopusta. Jo. Na Tecla, třeba Masopust a nebo možná skoro všichni. Opakuji, těch jmen už jsem tady pár řekl, Souček, Coufal, tady ty, co jsem jmenoval, Bořil, tak vlastně jako nebyli námi, médiemi, trenéry, všemi, bráni jako nadstandardní hráči. Znamená, že byli takový spíše nenápadní. A příchodem do Slavie, tak se začali rozvíjet a teď myslím si, že i ti hráči sami byli třeba překvapeni, co v nich třeba jako je a ten Jindra se svým týmem, tak vlastně z těch hráčů postupně jako umí dostat. Důležité je právě ten úspěch, protože ten úspěch vám to potvrdí, sebevědomí těch hráčů, když teda jako jsem schopný vyhrát třeba ze Spartou, když jsem schopný vyhrát mistra ligy s náskokem 15 bodů, ty brďo, my jsme hráli s Atletikem a Madrida a jsme byli jako stejně dobři, tak si myslím, že to jde ruku v ruce, prostě ty investice do toho. A trenér mi to říkal, tenkrát jsme se potkali, já nevím, třeba teď bylo zajímavé, jak po mistrovském utkání hned si Indra přes olajinku odchytí hráče Baníku Sora. Jo? Mm. Že už, a přitom jako
poznatků, určitě, jako scouting a já nevím, instaty, všechno. No ale jako už, ten mě zajímá, jo. No, takže vlastně, no, už tam je, už tam vlastně přestoupil, že? Vidíš, že svým hráčům našel uplatnění i teda mimo hřiště. V podstatě jako jo, jo. Sportovní manažery, bych řekl. Umí si poradit. Umí si poradit. Paničko, speciálně od vás mě zajímalo názor na jednu věc. Když Jindřich Trpišovský přicházel do Slavie, tak padlo sousloví totální fotbal. A myslím si, že mnoho lidí to pochopilo jinak, než on to myslel. Oni čekali vlastně takovou bezuznou, bych řekl, ofenzivu, nikoli v to, že vlastně ti hráči mají na 100% nebo totálně plnit oba úkoly, jak ofenzivní, tak defenzivní. Přesto, jak Jindřich Trpišovský začal pracovat s defenzivou? On na jednu stranu vždycky to vypadalo, že jeho obránci hrají hodně na riziko, na osobní souboje, na souboje jeden na jednoho. Ale Slavia začala vyhrávat tituly právě i díky nejlepší obraně. Je to tam jako výborně skloubeno, dokonce si myslím, že se tím vždycky začíná, znamená, že ta kvalita obrané činnosti tak je základem úspěchu i do útoku. Jo? Protože vlastně ten okamžik toho zisku míče, jak ten míč jako získáte. Takže to má vlastně dva aspekty. Tak, abych vlastně soupeři zabránil mě ohrozit, anebo dát gól. Kdy dává soupeř gól? Když vlastně je na poslední 30 metrech, když má čas jakože něco vymyslet a vlastně mě dominuje, jako moje obrana se musí jako hýbat, rozpohybovat, jo, teď dělám chyby. Takže jednoduše proto ten trend jde a to on pochopil, že hraje se nahoře. Znamená, že vlastně čím více budu kvalitněji bránit vysoko, tak tím to bude soupeře stát více sil, více umění a bude mít vlastně méně možnosti řešit finální fázi, zakončení a střílení gólu. Protože i tam jsou fakta jako obrovská, že i potom, když říkám, kdo má zájem se v tom trošku, jako by řekl, do toho dívat, takže ty její úspěchy jsou, a hlavně každý úspěch dlouhodobý je logicky. A jako si myslím, že to je i jejich případ. Ještě jednu věc k Jindřichu Trpišovskému. Je to jeho realizační tým. Baví vás sledovat, jak on pracuje, nebo jaký prostor nechává svým asistentům, ať už během zápasu, nebo třeba kolem něho? Protože v tom já si myslím, že on je velmi výrazný. No je zvláštní, protože někdy jste i blízko, tak opravdu ta lavička žije, ty emoce jsou jako někdy až moc, jo? Ale oni to tak mají nastaveno, jim to tak vyhovuje a zase myslím, že to má pod kontrolou všechno a proto si je vybral a proto vlastně vůbec vidíte, že tu partu má už dlouho. Ano, jako jim to funguje a myslím si, že o tom to je, že ten trenér v rámci možnosti toho klubu, znamená, že kolik těch lidí může mít, jo, a protože i třeba ještě 2-3 roky zpátky třeba některé věci třeba jako, no tam, jako neměli, ty třeba už mají jako GPSky, jako mají spoustu jako technologií, takže myslím si, že tím, že jim to funguje, tak každý do toho něco přináší dál a jako, že ten jejich tým se no rozvíjí a co určitě, jestli to je, tak akorát jejich emoce kontrolovat nebo už trošku přes, to už je jako jiná věc, to už je názor jednotlivců okolí. Ale to je jejich velká síla. No, že to je prostě, to je banda. To je banda jako ten tým, co vlastně jde vyhrát a je jim jedno jako s kým. A je opravdu jako skvělé, jak třeba Tomus to bude hrát třeba s Barcelonou. Na Barceloně prohraje třeba 3-1 nebo 3-2 po supervýkonu, tak bude zklamáno. A to je právě jejich síla, jo? Že no, tyjo, my jsme na Barceloně, my jsme byli rovnoceni, jo? Takže mi řekl, že to je jenom s tím, že Jindra tam úplně změnil atmosféru. Zaujalo vás třeba i to, že vlastně realizační tým Slavie, když byly prázdné tribuny kvůli koronaviru, že se rozesadil třeba na tribunách, a aby měl víc kontaktu s těmi vlastními hráči. Ale musím říct, že v případě Zdenka Ušteckého si myslím, že i s hráči soupeře. Tak jako je to moudré, protože ono to je, tam je jasně vidět, že ty úkoly jsou rozděleny, aby to byl celek, aby to potom do sebe zapadalo a on, jako není to nějaký exces, že víš co, ty si sedí, to, že to je móda, ty si sedí tam, jo. Ale jsou to právě, bych řekl, jasné úkoly,
s tím, že aby dostávali už nejenom o přestávce, ale během první půlky ty informace, protože aby ten trenér tu situaci správně jako posoudil, vyhodnotil a případně chtěl jako vyřešit, tak samozřejmě, čím bude mít více informací, no tak je předpoklad, že udělá správnou věc a já teda potom samozřejmě nevím, ty zásahy, ty asistentů, jo, jestli mu to radí, nebo udělej to, nebo ono, anebo řekne, tady máš informaci, jenom abys věděl. Když téma Trpišovský uzavřu, je celistický trenér třeba mimořádný tím, že opravdu dokáže skloubit vlastně všechny ty složky té trenérské práce, které dneska k tomu rednímu fotbalu patří, právě i včetně třeba vystupování na venek. Mám pocit, že u mě to opravdu do sebe zapadá všechno, respektive, že o všem přemýšlí. I o tom, jak vystupuje na venek, jak jedná, jak hovoří o fotbale. On byste, to je, s tím se nejenom, že dá souhlasit, ale právě je to postavení Jindry dneska tak velké vůbec v celém českém fotbale a ve Slávii, že já jim to nepřeju. Bylo zajímavé, jak by to ten klub řešil, kdy přišli třeba nějaké neúspěchy, že jo? Protože to je opravdu jako silná osobnost a to je třeba trošku, když potom v Plzni Pavel šel pryč, že tak s tím měli obrovské problémy, protože ten člověk nasadí tak vysokou laťku, a v podstatě v rámci těch úspěchů, takže tak se máš chovat, tak je to dobře. A teď přestanete vyhrávat. Jenom si vzpomeňte, jak měl těžkou hlavu pivárník Koubek a spolu dokonce jako Dušan Urina a tak dále. Že třeba Koubek byl mistrem a přesto musel jít jako pryč. Jo, že, Ale po zisku titulu na druhou stranu. Ano. Znamená, že vlastně přesto, že udělal úspěch, takže ta éra to Jindry je opravdu jako obdivuhodná a no, když budu sát do hluboké historie, tak takových případů bylo jako málo. Jako myslím si, že bychom fakt museli hledat tu éru Britnera, jo, potom Václava Ježka, jo, ve Spartě a tak dále, takže. Jak do těch období zapadá Michal Bílek, čili trenér, který z Plzní se dokázal vklínit v aktuální tabulce mezi právě Jindřicha Trpišovského a Pavla Vrbu. Čím to dokázal? V čem je jeho největší síla, která se projevala i nyní? Přiznám se, že třeba Míšu, přestože ho znám jako tichého kluka, jako zase prostě přirozený typ, jako přirozený respekt, tak to znám jako z toho nejméně a z toho důvodu, že vlastně potom se tak trošku jak kdyby na chvilku se schoval, zmizel. Potom přes takové to znovu zrození ve Zlíně tak šel do zahraničí. Takže spíš třeba možná teď ta veřejnost fotbalová tak čekala Míša Bílek jako jak je na tom aktuálně, protože opravdu to je působení u toho národního mužstva přesto třeba a milost. Já jsem úplně byl jako pocity smíšené, když jsem seděl na tribuně ve Vroclavi při prvním zápase na mistrovství Evropy 40 tisíc lidí a z toho možná téměř polovina jako z Čech a na mistrovství Evropy první zápas volá Bílek ven, jo. Milan Baroš to podobně. Jo, a tím to, takže to jsem se jako styděl a bylo mi líto a že tím spíš ještě. A myslím si, že to nakonec dopadlo tam jako velice dobře. Ale myslím si, že je to takový návrat a že dokázal vlastně o svých schopnostech. Samozřejmě, když je takový ten případ, tak bude to muset dokázat trošku díl. Ale teď ještě spíš bych řekl, že mu to sedlo, že se čekalo, že ta výkonnost bude horší a Míša Bílek dokázal tu tvář změnit, dokázal přizpůsobit tomu současnému stavu. Ten kádr pořád je nadstandardní, jako to si budeme říkat, ale aby pořád o vás psali v novinách, jo, jako co bude dál, teď vlastně přijde nový majitel, ne, teď ten tlak, tak si myslím, že zase to je jediný důkaz, že pracuje výborně a jak výborně, to já pochopitelně jako nevím. Ale z těch, to třeba jako všeobecně se říká jako v tom našem kruhu, že zase tomu za ním jako jde a že mu jako věří, tak se opět k tomu vrátím. Trenér úspěšný je charakter, je přísný, je spravedlivý a
řekněme, k těm hráčům vždycky jako blízký, je to jejich parťák. Je to i dáno tím, že on měl jako jediný z té trojky trenérů, o které se bavíme, opravdu jakoby špičkovou hráčskou kariéru. Byť Pavel Vrba a Jindřich Trpišovský by to vlastně popírali, protože oni nemají a stejně dokážou udělat atmosféru tak, aby za nimi hráči jednoduše řečeno šli. Ale co ta hráčská kariéra dala Michalu Bílkovi? Vidíte tam nějaký faktor, který se vždycky u těch hráčů projeví, u bývalých špičkových hráčů, myslím? Já si spíš myslím, že to vám může pomoct v nějakých fázích toho třeba trenerského života u těch hráčů, kteří mají, bych řekl, tu historii třeba bohatší a teď ty hráči, ne, ty budou nás trénovat Bílek, že jo, nebo já nevím, třeba jako to tam předtím byl. Ale to tak trvá, řekněme, 14 dnů, protože potom přijdou všední dny, no a ten hráč vlastně už vás bude brát nejenom jako Bílka hráče, ale jako trenéra a on musí cítit vlastně, že jste jeho vlastně vůdce, jo, že jste jeho opora, jo, že vlastně s ním ty úspěchy přijdou, že vás umí využít, takže vidíte sám, že když kolik je v Česku úspěšných trenérů momentálně, kam připomínám ještě Šilavého, Lavičku, Svědíka, Petra Radu a spol, jo, takže každý má jako jiný příběh a takové ty faktory úspěchu tam mají určitě všichni. Ale to, jestli třeba hrál ligu, anebo třeba jako jenom A3, tak potom už v této fázi jako to nemá žádný vliv. Můj názor. Má vliv na to přijetí Michala Bílka u veřejnosti, fanoušků, ale třeba i expertů, novinářů, to, že ten jeho herní způsob, byť také má modifikace, mění se, v tom srovnání s Jindřichem Trpišovským, s Pavlem Vrbou vlastně vychází nejhůř, co řekněme, atraktivity, takové průraznosti, nebo vy si v něm najdete obrovskou nějakou cenou věc a význam? Cenu. Já jenom zopakuji a vlastně potvrdím, že s Mustem Plzně je naučil vyhrávat. Což je samozřejmě důležitý faktor. Vychází to z té obrany, protože v loni opravdu jako v Plzeň v obraně jako byla opravdu slabší nebo dostala hodně gólu. V této sezóně nejlepší, ano, o gól představ. Což znamená, že tam je to v pořádku a teď přijde jako období, kdy, ale to už přišlo i na ten podzim, že ty první vítězství byly vydřené, krkolomné, byť třeba zasloužené, ale postupně se ta výkonnost, by řekl, i ta hernost zlepšovala. Ale to je právě ten rozdíl mezi tou Spartou, Slávy a zároveň Trpišovský Vrba, že Míša zatím tomu to nenaučil dominovat, ale dobře soupeře eliminovat a vyhrávat jako utkání. Mm-hmm. A mohu vás požádat, mohl byste charakterizovat tedy takový typický, řekněme, herní způsob, který razí Michal Bílek? Já se přiznám, že teď už jsem ho dlouho neviděl, takže mi to trošku jako už teď, a potom se ten fotbal změnil, znamená, že v té době, jak Míša trénoval nároďák, tak fakt se dal ten fotbal ještě dost jinak. Mm-hmm. I ty pohledy na něj, nároky, že byly jiné. A teď má za sebou pouze půl rok. Mm-hmm. A ten půl rok úspěšný ve Zlíně, tak on dal první zase takovou zpátky, jako říkal, ano, Míša Bílek jako je schopný odborník, že dokáže mužstvu Zlína dát tvář a dokáže s ním vyhrávat a dokáže z těch hráčů a z toho týmu dostat maximum. Samozřejmě tím způsobem, protože asi se Zlínem hrát takový fotbal jako třeba Slavy a hned, tak jako není tak jednoduché, takže to tam to dokázal, pokud by se chtěl Míša dostávat, by řekl, na té hierarchii českých trenérů jako výše a jako být úplně na ten vrchol, no tam, kde určitě dneska Šilhavý, Trpišovský a Vrba, tak by ještě by musel, nebo ne, by musel, musí dokázat, že buď se s Plzeňou s jiným manšaftem, že umí opravdu i ty další prvky současně, nebo vtisknout tomu svému týmu, prvky současného fotbalu více z té útočné fázy. Hlavně, a i taky bych řekl to chování toho týmu po ztrátě míčem na takové to jednotné přepnutí a repressing, protože to je taky jeden z těch jako základních předpokladů potom dobře útočit. Takže tam ta práce ho ještě asi čeká.
Mm-hmm. Předpokládám, že i zvlášť směrem třeba k evropským pohárům, kde ten rozdíl je ještě větší. Jednoznačně, protože ono se dá samozřejmě, jako už ty potíže budete cítit v České lize, protože ta Česká liga se mění, jo? Jako neříkám, že už jako doběhla světový fotbal, to rozhodně ne, ale ty prvky už tam dneska jsou. No a potom procitnou ty kluby všechny, tam dostanou ty odpověď. Vy třeba Sparta, jak se dostala AS Monaku, anebo Olympique Lyon, jo? Na velký vzestup na, jako v českých luzích a hajích, že? No a najednou teď tam byl ten test jako s těmito týmy, téměř top jako v Evropě, no tak tam se potom ty nůžky rozevřou, protože vám ty prvky určitě jako chybí. Michal Bílek má vedle sebe Pavla Horváta, což je taková, řekl bych, obecně specifická postava. To jeho vnímání je hodně dané tou hráčskou kariérou a i jeho chováním. Co může on dát Michalu Bílkovi? Nebo jak vy se díváte na fungování téhle zajímavé trenerské dvojice? Tak jako je vidět, že jim to funguje. A právě, že jsem u přijímaček na licenci profi a potom jsem s nima strávil těch skoro 600 hodin, všech 600 hodin, a že jsem jako nechybil ani jednu hodinu. Tak to se týká čtení hry i koučování mimo těžiště hry, no tak Horvy, jak mu říkáme, no tak vlastně čpěl nad ostatníma. Znamená, že by řekl, že dokázal přenést, by řekl, tu herní inteligenci a to čtení hry z toho hřiště jako přímo na to a v té praxi byl opravdu jako šikovný. Teď jenom je otázka to jeho vývoje, škoda, že třeba v té Příbrami, přestože třeba spadly, nebo jaká je tam situace, to nevím úplně, ale že v té úloze, tak si myslím, že tady v tom je toto je propojení jako výborné, protože Míša je velice dobrý parťák. To je to, co vím, protože trénoval s mým synem. A mě překvapilo, že vlastně jak byl neskušený, jako mu dával prostor a důvěru. Což znamená opět, že vlastně dokáže s tím, s kým jako spolupracuje, pak tam má Bakoše, další šikovný kluk, no takže myslím si, že ten úspěch dokáže si vybrat lidi, aby uspěl. Ono se říká, a i ti trenéři to sami cítí, že buď to jsou vlastně reprezentační trenéři, možná typ selekcionér, jak vy říkáte, víc možná manažerské zaměření, a ti kluboví. On i Pavel Vrba, který si vyzkoušel obě role, se v podstatě hlásí k tomu, že má na tu denodenní práci. Jindřich Trpišovský, není to stejný vlastně příklad, jako sledujete? To je samozřejmě spíše jako otázka pro něj, ale ono to vždycky bude nějakým jako vývojem, jo? Se přiznám, že jsem vlastně do toho spadl strašně brzo a dokonce potom v tom jednom období jsem i tu, abych byl trénoval jako asistent na Národním mostu, tak jsem to odmít, protože jsem nechtěl jako šidit práci jako v Ostravě, ale tenkrát, já jsem měl stejný případ, jak udělal jsem 21, mě to strašně bavilo s těma klukama, ty soustředění, ty zápasy, ale já jsem se nudil. Jo, že vlastně, říkal Pavel Vrba, myslím, no, já jsem se nudil, a protože tenkrát to ještě bylo, že po vás nikdo nic nechtěl, jako dál, že jsem si sám musel vymýšlet plány, jezdil jsem do zahraničí sledovat hráče, jo, potom jsem, co říkal jsem tomu, Pražský okruh, anebo Moravský, buď jsem celý víkend jsem zůstal třeba v Praze, takže vlastně myslím si, že dneska už ta náplň té práce těch trenérů jako se mění, takže to by mě bavilo asi více. Ale k tomu musíte asi dojít a tam, co třeba vzpomínám, takové ty, co jsem zažil na vlastní kůži, pana Ježka, Dušana Uhrina, pana Bricknera, tak si myslím, že to právě bylo, to byl takový ten vrchol, jo, takový to krásná věta a na konci je tečka, prostě Národní mužstvo, tam jak kdyby využil všechno to, co zažil, prožil zkušenost a takže když to možná přijde brzo, ale je to určitě individuální, jako není to, že by to tak muselo u každého fungovat. Pokud jde o ten jazyk, tak většině řešíme nejen u trenérů samozřejmě znalosti angličtiny, teď se o tom hodně mluví právě v souvislosti s Jindřichem Trpišovským. Není tohle důvod, proč i naši špičkoví trenéři jsou v podstatě tak natrvalo ukotveni spíš v tom středoevropském prostoru, že neudělí ten výrazný krok do zahraničí? Důvody jsou tři asi. Ten první je, že spadli.
že jsme spadli, protože doba, kdy vlastně byli někteří trenéři venku a nebylo jich hodně v těch špičkových týmech, jo, tak vlastně to i splňovali. První my jsme tenkrát byli do třetího místa na světě. Na český fotbal, výchova hráčů byl jako vzor. Problém tam byl, když třeba někdo neuměl řeč, tak to většinou to vždycky dopadne špatně. A druhá, ta třetí věc je, když ten hráč třeba v tom zahraničí působil, třeba v tom klubu. V tom třeba měl štěstí, že třeba, no štěstí ne, to byla jeho zásluha, Ivan Hašek, že hrál výborně fotbal ve Francii a jako zapůsobil jako osobnost, takže pak logicky dostal v tom Štrásburku jako prostor, šanci dostal a i využil, tak dostal jako dalším klubu ještě, že jo. Takže to jsou takové ty tři faktory, abych řekl, umístění nebo vnímání českého fotbalu, bych řekl, v Evropě. Potom ta jazyková vybavenost a třetí je, řekněme, být znám, být už tam nějaké kontakty, aby tam znám jako hráč. Jste hodně zvědaví, jak se bude vyvíjet další kariéry Jindřicha Trpišovského, jako i zrovna v zahraničí? Jo, jsem určitě, protože teď vlastně už jsem v té pozici člověka trenéra, že to je vlastně taková jediná věc, co ještě jako můžu jako trenér dělat, znamená, že sledovat a aby řekl, analyzovat tyto věci a nebo potom využívat to jako v praxi. A ono člověk nikdy jako neví, ale jestli si Indra udrží svoji mentální a fyzickou výkonnost, tak myslím, že to bude dlouho. V českém prostředí napodobit tento úspěch v jiném klubu nebude tak jednoduché, protože to tak všechno si sedlo. Slavia byla prostě v té době úplných sračkách, jo, že málem spadla. Teď jako finančně se zdálo, že to prostě špatně dopadne, stadion nebyl všechno. No a teď najednou se to začalo jak kdyby jako rodit, jako skončila špatná etapa, dobrá. A on do toho právě přišel a tak naopak. Všechny ty podmínky od toho stadionu, toho fanouškovského zázemí, jako finančního, tak myslím, že to využil. Ale takové, bych řekl, story jsou vždycky jenom i jedna, ale já u něho věřím, že třeba bude zase třeba něco jiného. Buď bych fakt přál někomu z těch kluků zahraniční angažmá, protože to je pro náš fotbal taky důležité, aby uspěli. A teď je otázka samozřejmě, když to řeknu blbě, tak českého trenéra nebo zahraničí top v Anglii, jako Německo spol, tak myslím si, že i když český trenér dělá jako výbornou práci, tak vlastně je to vnímáno jinak. Znamená, že ten úspěch musí být, buď teda s národním týmem musí udělat nějaký zázrak, třeba jako teď mistrovství Evropy Dánsko anebo někdo, a nebo budete muset jít přes nějakou mezi stanici přestupní, třeba Polsko, anebo někde, a že byste tomu prostředí ukázal, že jste schopen uspět i jinde, v jiném prostředí, se jako přizpůsobit, adaptovat, něco tomu dát, a pak třeba jít ještě jako dál. Ale jazyková vybavenost je strašně důležitá. Dobře. Paničko, moc vám děkuju. Není zač. Já taky děkuju.